Vzájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení 3. Přečteme si zadání. Narýsujte natečkovaný nebo čtverečkovaný papír. Přečteme si tady to zadání. Narýsujte dvě rovnoběžné přímky A, B. No je tady napsáno narýsujte. A když máme rýsovat, tak bychom měli dodržovat správný postup. A to znamená, že bychom měli začít náčrtkem. Nebudu psát náčrtek, napíši tady jenom N. Rovnoběžné, to znamená dvě přímky, které se nikde nebudou protínat. K tomu využijeme při rýsovaní těchto teček na tečkovaném papíru. Ale teďka mě ještě napadá, že vy nemusíte rýsovat rovnoběžné přímky tímto směrem vodorovným, ale i takhle svislé. A nebo dokonce šikmo tímto směrem. A nebo šikmo tímto směrem. No, takže v náčrtku jsem si načrtnul čtyři možnosti. No a už bude na vás, kterou si vyberete. Tak já pro začátek si vyberu asi tu nejjednodušší, tuhle tu. Takže si vám pravítko a budu využívat tak přesně na ty tečky. Jedna, přímka a tak. Druhá přímka, tyto dvě tři přímky jsou vodorovné, obě dvě, ale vzájemně jsou rovnoběžné. Tak, zápis. Co jsem narýsoval? Narýsoval jsem přímku A, která je rovnoběžná s přímkou B. No a pokud vy si vyberete jinou z těchto možností, klidně můžete, když budete tu šikmou, tak to spojíte ty tečky takhle. Vidíte, jak vám to naznačuji? No ale to už záleží na vás. Takže tady jsme narýsovali dvě rovnoběžné přímky.